Avatar 3 má zase posunout laťku ještě o kousek výš. Zatím jsme poznali vodní a pozemní náví. V tomto třetím filmu se ale setkáme s větrným a ohnivým kmenem. Větrný klan jsou kočovní obchodníci, o kterých sám režisér Cameron řekl, že jsou podobní středověkým velbloudým karavanám, převážející koření mezi kontinenty. No a potom tady máme národ popela, který prošel neuvěřitelným utrpením. Vede ho tvrdá vůdkyně Varang. Ta už je tím, co prožila, ocelená a pro svůj lid udělá cokoliv, dokonce i věci, které bychom my považovali za zlo. Cameron se zkrátka snaží rozbít černobílý pohled na svět a nabídnout morálně složitější příběh. Tento film nás má zavést na nečekaná místa. Uvidíme akci, která rozproudí krev a zažijeme hlubší zápletky než v předchozích dílech. A teď něco z českého rybníčku, protože minulý rok byl v českých kinech nejvíc navštěvovaný film Vlny. Přišlo na něj skoro 886 000 lidí. Na druhém místě je potom Animák v hlavě 2 a na třetím místě Zápisník alkoholičky. Jinak píše se o tom, že Vlny mají jen velice malou šanci na Oscara. Jednoduše proto, že neměli žádnou širší americkou distribuci a ani nebyly uvedeny na žádném prestižním filmovém festivalu. Režisér Jiří Mádl se je sice snažil propagovat v Los Angeles, ale musel se vrátit kvůli požárům. Přesto mohou být tvůrci hrdí, že se film dostal mezi 15 titulů s šancí na nominaci v kategorii nejlepší mezinárodní film. Už nějakou dobu víme, že Netflix připravuje film Letopisy Narnie a protože Netflix a IMAX uzavřeli dohodu, tak bude tento film i v kinech v sálech IMAX. Vyjít má příští rok, a to 26. listopadu. No a na Netflixu se potom objeví během vánočních svátků. Hraný remake Jak vycvičit draka už má upoutávku. Příběh se má odehrávat na ostrově Berg, kde jsou draci a vikingové už po generace nepřáteli. V kinech bude už letos od 12. června. Kapitán Amerika Nový svět bude v kinech už 13. února. Píše se ale o tom, že film potřeboval několik kol přetáček, protože testovací promítání nedopadla úplně nejlépe. Já si myslím, že tohle bude další propadák superhrdinů. Ajajaj. Seriál Daredevil Born Again bude na Disney Plus už letos, a to od 4. března. Marvel momentálně nezažívá ty nejlepší časy, ale tohle dílo by mohlo stát za to. Seriál v roce 2023 prošel kompletním přepracováním, no a pak na něm začal pracovat úplně nový tvůrčí tým. Takže uvidíme, jak se jim to povedlo.